Dość. Dawidkę. Jak damy? Musimy to dać. Faktycznie. Masz mi paczku, a damy. To budou mega gra, dneska budou ty červený ty. To właśnie. Ale długo. Jest tak naprawdę. Ten Ten może fakt jest. Chowaj się do skrzynia. Gryź tam gdzie na jakiejś zielonej, a tak to gdzie tam na jakiejś czerwonej. Takie Krzysztof, ty to nie wyjdą, że ten odposzedł, tak ty patrz, musisz maskać food. a już one gdzieś schowali te paczki. Jo. Když jako nezmáčkneš. Jo. Ty tam bude už malý odpoš a ti nedajde. No ale to je fakt vole, já nic jako to jdi do Ty jako kopníka. ještě nemáš jen. Nemám. Nemám Pokémon. Krzysztofe, ty patrz, musisz maskać food, ale są nedajde. Widać to dalej. Już co tam idę. Ja mam jedną sejnę 98 stron. Już chciałam tego trochę nauczyć. Być dobrze. Ja. Ale właśnie tam kuli monstrum. Ja teraz Ja taką... sobie 3 sekund. Takie paczka. Byku, proszę za mną! Ja nie muszę być tam schować. Będę. Ja sam nie wiem. Na sekund. Nie pamiętam jaka paczka. Muszę machnąć. No. Fałdo to mam struciel cały. Takiej kosztliwecz. Jo, takový kostlivý. Ještě někdy, já to vždycky nedávám na to košklivce, jenom protože prostě já, Co? to prostě nechci, prostě nenajdu valnou páčku. Je to strašné. To nedávám, prostě nenajdu valnou páčku. No, ale pravda. A ty umřel, to zbytečné, to nemáš za mnou. Já jsem myšel, že tam schovat, já jsem chtěl otevřít, aby to bylo naklo. Aby jsem aspoň máš ten pás. Někde, já tady mám 2 típky, tady vidím, tady to dále. 2 típky, tady to dále. To musí hrát každý den 24 hodin. Saldo, nějaký típek tady měl jednu smrt, měl jednu smrt a měl jednu smrt a měl ten achievement a on se odpojil. Hoď od nějakého tulia, jdeme. Jo, dobrá. Trošku tady. To je to Stefan. No. Potom to budeme hrát s Kristofem Hajfou. Kristofe, budeme to potom hrát spolu, až to dohrajem. Tak to budeme hrát spolu. Ten mod je fakt těžký. Ten mod je třeba těžký jako ten hard mod. Ten mod je těžký jako ten hard mod. Tu ten mod je pidi je těžší. Ne, ten mod není těžší než ten hard mod. O pidi Není! Díky. Nebuď toxic. Debile! Jako ne, ten mod není těžší než ten hard mod. Ještě těžký, ale ten hard mod byl dost těžší.
No, tam ten most byl těžší, protože tam bylo víc dveř, tak mosta. Co? Klikaj, dveře. No stop. Když jsme potom to zahrám s tebou. No, my jsme teda lepší tom. Tady. Tady je to nestryhadí. Ten mod je mega hustý. Úplně v saru. Vidíte, mě mám sebe. Paczka, bum. Náš pas. Hej, no. On je achievement, že ty tam půjdeš do těch dveří dřív a on to nestihne a on ho zabije. Mě taky to portuje. Musíme... minut, hej. 16 vteřin. 12. 7. Co mám dělat? A určitě, ta pačka někde byla. Jak jsme byli tam? Jsme byli určitě tam, jak nás to posunete. Tak to určitě někde byla páska, ale museli jsme být trošičku víc nahoru. Bo jsme byli... Dostali jsme to 27. Bylo to být. Ne? Možná. Ne, Kristofer. Jo, Kristofer, budeme to hrát spolu. Kristofer, budeme to hrát spolu. Musíme to dát, to fakt hrát, když fakt. Jo, musí tam být dobrý típky. To bude skoro těžké, jako nehrát. On byl až menře, byl ten... Neví, pojď, hele. To tam je víc, Pojď, máme toho málo, tak to nevíš, Brindy. Tak, a někdo si, ještě kapička, hele. Tak, někdo si tady včera nechal, přesně dá. Fogo. Je to 20 korun. To děláte 10krát, tak už jsou to 2 stovky. No už teď 13 to peněz, no. Ona se dá na svůj Já budu hrát s profikama.
Kamo, ten mega hard. Wtedy nie będziesz spać. No, nie chápu, jak to někdo dal prostě. Musimy tak musisz pewnie dobrze dopać. Nebo to kdy dát, lepší je to, kdy ty hračky kamatery to dali 2krát, 3krát jednou. To je už dobrý, to už dává. To už dává. Ty šíle. Tak všechny můžu. Ty šíle. Fakt bylo těžké. Fakt bylo těžké. Nejlepší ti dal. Normálně. To základ. Měl má všechny achievementy. Dal tu ten mod. Dal how mod. A pak ještě dal tam ten mod, kde musíš dostat do 1000 dovezí. Nejlepší. Dal všechny mody a dal všechny achievementy. Tady máš 52 věcí, ale to stejně do těch. Lukáš Marecha se dostal tam. Možná nevím.